Dobrý den, jmenuji se Michal Broft a jsem z realitní kanceláře Remax Partners Prahy Řeporyjí. Dnes bych vám rád ukázal svoji novou nabídku, provozní areál na okraji obce nedaleko Roudnice nad Labem, na okraji Předonína. Součástí tohoto areálu je rodinný dům, který je po rekonstrukci, na něj pak navazuje dílna na opravu motorových vozidel a součástí areálu je rovněž dílna pro opravu nákladních vozidel. Na části areálu by byla v budoucnu možná i výstavba nových rodinných domů. Pojďme se na ně společně podívat.